capela. Děkuji. Jo! Díky Nekrizi Tázovi, našemu bývalému, vlastně původnímu kytaristovi Jirkovi Bětěsovi. Zatleskejte mu. Ale všichni. Jo! Jinak je to docela symbolický, že mi náš první kytarista přines tuhle tu krásnou věc. Protože zároveň teďka nás čeká procházka staršíma věcma, který jsme nacvičili kvůli vám. Protože jsme věděli, že když po takový dlouhý době budete tady v táboře bez metalu, tak se z toho úplně posenete, vole, takže... Takže jsme nacvičili dvě starší, nedám ti to. Takže... Thank you.
co chcete dělat, co chcete dělat.